Festival lektorů pomalu začíná. Tak Martin Ulman, prosím o potlesk a přivítání. Tak dobré ráno, dámy a pánové, já využiju to vaší čerstvosti raní a té neorané půdy ve vašich myslích a zkusím zasít pár semínek, které potom kolegové pokropí další inspirací ve svých příspěvcích. Chtěl bych vás v rychlosti protáhnout takovým uvažováním nad tím, jaké trendy aktuálně ve vzdělávání se my a kolegům zahrádkářům teď jeví. První premisa, kterou bych rád předestřel, je, že stejně jako zahrádkář nemůže donutit květinu k tomu, aby rostla, tak my ve vzdělávání nemůžeme donutit lidi, aby se něco naučili. Můžeme proto připravovat podmínky, starat se o půdu, zalévat, hnojit a tak dále. A to bychom dělat měli. Veďte své dodavatele k tomu, aby oni mezi sebou více spolupracovali a brali na sebe tu zátěž, tu cinu toho dobrat se myšlenky a toho designu, jak nejlépe pokrýt vaše vzdělávací potřeby, než abyste to dělali vy a dělali to izolovaně. Tento dodavatel dělá tohle, tento dělá tohle a pak to budeme nějak vlastně spojovat. My to můžeme dělat a měli bychom to dělat a osvícení dodavatelé to budou chtít dělat. To si myslím, že je důležitý trend. Jenom bych chtěl, abyste si odnesli tyhle 4 věci, které jsem zmínil na konci a tu myšlenku, že nutit k rozvoji a k vzdělávání nejde, ale vytvářet patřičné podmínky, zalévat a hnojit je to, co tomu odlišuje úspěšné od neúspěšných ve vzdělávání, myslím si. Děkuji. Petr Knotek se svým tématem hlavně klid, takže hlavně klid, Petře. Za mistrem přijde návštěvník a říká: mistře, naučte mě něco o zenu. A ten mistr říká: podívejte se, já vás nejdřív pozvu na čaj, a postaví před toho návštěvníka ten šálek čaje a leje do něj čaj. A ten šálek už je plný a ten čaj začíná přetékat a ten návštěvník říká: mistře, už je to plný. A mistr říká: no jak já vás mám učit něco o zenu, když váš šálek čaje je přeplněný. A tak já osobně se teď věnuju vylévání svého šálku, vybízím k tomu i vás, je to trochu zábava, někdy to trochu bolí. Co ta metoda, tedy na čem je založena a v čem spočívá? Skládá se ze 2 slov business LARP. To první slovo je nám všem zřejmé, u toho se zastavovat nemusíme, a to druhé tajemné slovo LARP je vlastně zkratka 4 slov. Live, Action, Role, Playing. To znamená naživo, akčně, hraní rolí. Tak, tady padlo něco o tom divadle. LARP je specifický v tom, že se v něm žádné divadlo nehraje. I když jde o to hraní rolí, tak jde o hraní rolí nějak v rámci příběhu dovnitř skupiny. To znamená, že není u LARPu přítomen žádný divák, nejsou pro něj potřeba žádné speciální herecké dovednosti, žádné veliké přípravy psychosomatické, tak jak to herci dělají. To všechno můžeme dát stranou, to pro LARP potřeba není. Co pro LARP potřeba je, tak je přijetí fikce. Je to vlastně hraní rolí, jakoby hraní si na někoho v rámci nějakého příběhu. Chceme, aby to bylo seriózní podnik a LARP je skutečně pouze prostředkem pro to, abychom dosáhli nějakých vzdělávacích cílů. Děkuji za pozornost. Pavel Kučera a jeho 500 vteřin, prosím. Mě by zajímalo, jestli, když berete někoho do zaměstnání, přemýšlíte nad tím, jestli ten člověk je vtipný. Teď jsou různý kompetence, že ve školách se to učí, sociální kompetence, komunikativní. Ale nevím, jestli se rozvíjí jako humor, jako smysl pro humor. Většinou hledáme nějakého lídra, různý typy, ale hledáme člověka, který dokáže dělat zábavu, srandu. Jestliže máte možnost do týmu hledat lidi, tak hledejte i někoho, kdo dokáže vytvářet atmosféru, zábavu v té firmě, že to odlehčuje a opravdu vám to ušetří hodně peněz. Chtěl bych se s vámi
váma tady podělit o pár zkušeností, které jsem získal za ta léta v té oblasti motivace. Často jdeme k tomu, že ti lidé se nemohou zamilovat do své práce prostě proto, že jim někdo něco nevysvětlil. Například, že jim neřekl, co mají dělat pořádně, tak aby to pochopili, anebo jim neřekl, jak je bude hodnotit. A často jdeme ještě hlouběji a jdeme k tomu, že ani ti lidé, kteří tu práci zadávají, tak často nevědí, co lidi pořádně chtějí. Ale můžeme jít i opačným směrem, tady to trošku sedí v té pyramidě, kterou jsem nakreslil. A to je, že ti lidé mohou být motivovaní a něco se jim může postavit do cesty, něco složitějšího naopak. Například, že nemají dostatečné schopnosti, znalosti, dovednosti a podobně a že s tím mají spoustu starostí, jak to maskovat, jak to kamuflovat a na tu motivaci už není čas. Hezký den vám přeju, děkuji. Tak hodně štěstí, 8 minut 20 vteřin pro tebe. Rád bych vám představil jakousi kazuistiku nezvyklého týmového coachingu. Trošku to navazuje na outdoorový coaching, který tady byl zmíněný minule. My jsme dostali velmi zajímavé zadání, trošku nezvyklý. Takový team building nebo coachování, jestli chcete, pro 6 manažerů. Bylo to 6 mužů, všichni byli členy boardu, ale byl to úplně nový tým, který se dával dohromady, tým, který měl mezi sebou různý pnutí a často tam byly i otevřený konflikty a spory v tom týmu. Proč vlastně o tom hovořím, nebo co mě na to přišlo hodně zajímavé? Vlastně je to jakýsi propojení team buildingu se vzděláváním, s coachováním, protože v minulosti team building byl hodně o tom, jakým způsobem tým může mezi sebou fungovat, byl postavený na nějakých modelových situacích, na nějakém prožitku. Tady ten prožitek byl naprosto doopravdy, ale zároveň byl jasně jakýmsi katalyzátorem vztahu. Kdyby totiž nedošlo k tomu, že jsme se dostali daleko víc do osobních vztahů, tak by ten tým ve finále nebyl schopný vlastně v tom coachingu zafungovat tak, jak zafungoval. Vlastně tam byl obrovský posun díky tomu nastavení toho programu. Takže mně přijde, že tohle je směr, který do budoucna má obrovský smysl. Vlastně zážitek, který je postavený reálně, propojený s coachováním. Díky za pozornost. Prosím, pan Ladislav Dvořák. To, o co bych se s vámi rád podělil, je vlastně to dobrodružství, s kterým se už vlastně nějakých asi 18 let potýkám. To, které jsem objevil, to, které se vztahuje právě k prožívání přítomnosti, a to je gestalt přístup. Je to trošku sebevražedné počínání, protože vždycky se říkalo, že gestalt přístup je lepší ukazovat, než o něm mluvit. Ale pokusím se o to v těchto minutách. Gestalt přístup, s kterým vlastně přišel Fritz Perls u něčeho, co se ve svých počátcích jmenovalo gestalt terapie, tak přišel, že úplně stejným způsobem se můžeme dívat na naše prožívání a chování. I to máme tendenci vnímat ve tvarech. Ale je v tom jeden zásadní rozdíl. Buď jsme si svého chování vědomí, anebo to tvarujeme nevědomě. Takže ten základní klíčový pojem je uvědomění. Uvědomění toho, že tady a teď stojím před vámi, čili to, co se děje v přítomnosti. Druhý důležitý bod je živý kontakt se sebou, s tím, co cítím a prožívám já a současně s vámi. Samozřejmě třetí bod, když jsme tady, když jsme v kontaktu, tak co budeme dělat? No a to je všechno. Pan Pavel Iňa. Já bych vám chtěl nabídnout takový pohled na to, jak vypadá leadership, když se ve firmě, ve velké firmě 5700 zaměstnanců, když se rozhodne do takového dobrodružství jít a zároveň, co pod tím teda po 2 letech vidím a chtěl jsem vám říct žánr, který je mi poslední dobou nejbližší, nebo ten formát je vyprávění pohádek. Mám pro vás připravenou pohádku, která už rychle za mnou běží.
takže já do ní zkusím naskočit. Na začátku byl jeden osvícený panovník a jedno království, to už jste viděli na začátku, který se rozhodl, že vlastně by si moc přál, aby to království bylo ještě lepší, kultivovanější a pokladna ještě o trochu plnější. Lidé v tom království ale nebyli na tom tak špatně, žili si docela dobře, byli na sebe milí, ale nestačilo to. Slyšeli o jedné vědmě, která jim vlastně poradila, že existují takzvané 4 kvality. Ty kvality se nikdy neobjevují pohromadě. Nikdy ne všechny najednou, ale každá zvlášť. A právě ve chvíli, kdy se chováte určitým způsobem, tak ty kvality se v tom království objevovaly a začaly s lidmi žít. Když se zeptáte kohokoliv, ať je to v království, jakémkoliv, koho vnímají jako lídra, nikdy to nebude člověk, který za sebou nic nenechal, který nic nedokázal, který prostě tam jenom je a mluví o tom, čeho by se mělo všeho dosáhnout. Vždycky to mají vlastně lidé spojení a i tahle kvalita se objevuje ve chvíli, kdy se vám podaří něco úplně výjimečného, co umožní ostatním se napojit na nějaký zdroj energie, který tam dosud nebyl. Moje zkušenost tady z toho rozvojového programu je, nemá smysl vyrábět klony a měřit lidi podle nějakého benchmarku nebo modelu a rozvíjet všechny kompetence jejich, ale má smysl podporovat jejich originalitu a jejich silné stránky. Ať jsou to kvality, nebo to jsou nějaké kompetence. Děkuju. A hodnoty firmy versus hodnoty zaměstnanců je vaše téma následující. Takže dobré poledne, dámy a pánové. Já bych vás chtěla pozvat na takovou procházku programy, které buď osobně vedu, nebo se na nich nějak podílím, a nebo je vedou moji kolegové, koučové. Ty naše programy my je nevedeme klasickým způsobem, ale využíváme především koučovací styl, využíváme i systemické konstelace a hlavně je to skutečně práce s těmi klienty, s jejich konkrétními potřebami, ať už je to zadavatel nebo účastník kurzu. A lidi se stávají otevřenější, jsou mnohem kreativnější, najednou začínají mít nápady, o to nám přece ve firmách jde. A hodně teda dbáme na prostředí, protože je-li prostředí kreativní, je-li volné, je-li podporující tu kreativitu, tak lidi se mnohem víc otevřou. Takže tady vidíte třeba obrázek ze cvičení Qigongu. Takže i takové věci tam s klienty děláme. Ty naše programy jsou vlastně rozděleny do 4 pilířů. Pilíř managementu, pilíř coachu, o těch jsem hovořila, a pak je to pilíř rodiny a pilíř zdraví. My máme jenom jeden život a potřebujeme pracovat v harmonii. Takže my se snažíme hledat i programy, které vylaďují ten soukromý život v rámci i toho pracovního, aby to všechno zapadalo do sebe. Děkujeme. Jan Benda. Prosím. Tak, dobrý den. Když se řekne intuice, tak vlastně to slovo může vzbudit velmi různé představy, asociace a taky velmi různé pocity. Protože na jedné straně je to něco jako, jo, je to zajímavé. A na straně druhé, je to taky něco, čemu se trošku jako bojíme důvěřovat, bojíme se na to spolíhat, že jako nějaká intuice, to nemáme pod kontrolou, že jak tomu můžeme pro Boha věřit. Jo. Já si připadám trochu nepatřičně vůbec, jako, že o tom můžu mluvit na takovémhle fóru, to přece je něco, co patří možná umělcům nebo nějakým šarlatánům. Čili intuice je věc, která vlastně nás konfrontuje s takovým tím klasickým dvojím pohledem, kdy na jedné straně my umíme, a v těch korporátech, kde já se pohybuju v těch velkých firmách, je to samozřejmost, umíme přemýšlet, umíme vycházet z té empirické zkušenosti a můžeme se opírat o to, co si můžeme tak si ohmatat, spočítat, změřit a tak dále, logicky odvodit. A pak je tu ten druhý pohled, který právě může zbuzovat někdy ty smíšené pocity, takový ten pohled celostní, který vlastně nám nabízí takový ten dojem z toho všeho a který taky dává prostor něčemu, co zatím jako si nemůžeme ohmatat, ale můžeme o to možná snít. Jo? Je to něco, co ještě neexistuje, ale možná by mohlo. A zkušenost moje je zkrátka o tom, že intuice, když ji nasloucháme, když si dopřejeme ten luxus a komfort, že ji nasloucháme, tak přináší jakýsi klid v duši. A taky, a ten obrázek zrovna přináší vzrušení. Děkuji za pozornost.